V mexickém folkloru je La Llorona pomstychtivý duch, který obchází nábřeží a oplakává své děti, které utopil. Legenda má celou řadu detailů a verzí. V typické verzi legendy se vypráví o krásné ženě jménem Maria. Ta si je své krásy dobře vědoma, což přidalo jen na její namyšlenosti a pocitu, že je lepší než ostatní, a tak vyhlížela jen toho nejbohatšího a nejkrásnějšího muže. To se jí i povedlo a provdala se za bohatého a krásného konkvistadora, kterému porodila dvě děti. Jednoho dne Maria na procházce se svými dětmi kolem řeky spatřila svého manžela s jinou ženou a v záchvatu vzteku své děti utopila v řece. Svého činu okamžitě litovala a snažila se je opět vytáhnout, ale bylo už příliš pozdě. A tak se z pocitu viny utopila v řece také. Kvůli svému činu ale nemůže vstoupit do posmrtného života a je nucena být v očistci a bloudit po této zemi, dokud nenajde své děti. Děti z okolních vesnic měly zákaz chodit večer k řece, aby je La Llorona nechytla a nevzala si je sebou. Dívka z mezer je ženský duch, který obývá mezery mezi nábytkem pod postelí, za skříní a tak dále. Může být v jakémkoliv domě, kdekoliv. Říká se, že pokud se na ní podíváte, vyzve vás, abyste si zahráli na schovávanou. Ať řeknete cokoliv, zmizí a hra začne. Po tomto setkání jste v bezpečí pouze, pokud ji znovu neuvidíte. Pokud se stane, že ji znovu najdete, jak se schovává, hra skončí s tím, že ona je vítěz a násilím vás vtáhne do propasti a odtamtud až do ohnivých hlubin pekla. Poté začne lovit svou další oběť. El Silbón, v překladu známý také jako Píšťalka, je duch, který se vyskytuje ve venezuelských legendách. Byl to bývalý farmář, jehož duše byla prokleta poté, co zabil svého otce. Jednoho odpoledne požadoval, aby jeho otec ulovil jelena, jeho oblíbené maso. Když však otec jelena nenajde a vrátí se s prázdnou, syn ho zabije a vyřízne mu srdce a játra. Matka mu je pak uvaří k večeři. Když matka zjistí, že toto maso je tvrdé, začne mít podezření, že něco není v pořádku. Zjistí, že tyto orgány jsou vnitřnosti jejího vlastního manžela a prokleje svého syna na věčné časy. Poté dědeček nařídí, aby mladíka přivázali ke kůlu uprostřed krajiny a celý den ho bičovali. Poté mu rány vyčistili alkoholem a propustili ho s dvěma vzteklými vyhladovělými psy, kteří se na něj vrhli. Než ho dědeček propustil, odsoudil ho, aby navěky nosil kosti svého otce. Má charakteristické pískání v určitém pořadí. Říká se, že slyšet jeho pískání předpovídá vlastní smrt a člověk ho může slyšet kdekoliv a kdykoliv. V této situaci může oběť zachránit pouze zvuk štěkajícího psa, protože je to jediná věc, které se bojí. Mnozí obyvatelé Los Llanos tvrdí, že ho viděli především v deštivých nebo vlhkých dnech, jak se potuluje, lační po smrti a touží potrestat opilce, sukničkáře nebo někdy i nevinné oběti. Říká se, že z opilců vysává alkohol pupkem, když je najde o samotě, a že sukničkáře trhá na kusy. Vybírá jim kosti a ukládá je do pytle, v němž uchovává ostatky svého otce. Podle některých verzí se zjevuje jako asi 6-metrový obr, který se pohybuje v korunách stromu, skřípe a vydává mrazivý hvist. Podle jiných verzí se zjevuje jako stín vysokého hubeného muže s kloboukem a jde především po obilcích. Říká se, že se může za určitých nocí zjevit u domu, upustit pytel na zem a počítat kosti jednu po druhé. Pokud ho někdo z domu uslyší, nic se nestane. Ale pokud ho před svítáním nikdo neuslyší, jeden člen z rodiny se už nikdy neprobudí. Ďábel z Jersey je legendární bytost amerického folkloru, která údajně obývá region Pine Barrens na pomezí jižní části amerického státu New Jersey a východu Pensylvánie. Ďábel z Jersey je svědky popisován různě.
většinou jako okřídlený tvor s koňskou, kozí nebo psí hlavou, kopyty a dlouhým ocasem, vysoký asi 150 cm. Nejstarší publikovaná dochovaná zmínka o ďáblovi pochází z článku pro Atlantic Monthly z května roku 1859. Nejrozšířenější legendou o původu tohoto stvoření je příběh o zoufalé ženě, která kvůli početnosti své rodiny pronesla na adresu očekávaného 13. dítěte, ať je to raději ďas. To se vyplnilo. Podle některých převyprávění se jí narodilo dítě deformované. Podle jiných zdravé, které se proměnilo v ďábla až po nějaké době. Jedna z verzí legendy datuje ďáblův příchod na svět do roku 1735 a uvádí, že tvor sežral svou rodinu a začal terorizovat okolí, než byl o několik let později vyhnán kněžím na 100 let. Podle jiné verze byla matkou mladá dívka z Leeds Pointu, která se zamilovala během americké války za nezávislost do britského vojáka a narození ďábla bylo výsledkem prokletí za tuto zradu. První doložená hlášení o údajném pozorování pochází až z přelomu 19. a 20. století. Jedním z dřívějších příběhů o setkání s ďáblem z Jersey, které uvádí McCloy, byla zkušenost komodora Stephena Decatura, kdy při cvičné palbě z kanonu měl Decatur zahlédnout podivně létající stvoření a když na něj vypálil, koule proletěla skrz a ďábel nehnutě pokračoval v letu. Ďábla údajně zahlel při lovu také bývalý španělský král Josef Bonaparte, který pobýval v New Jersey v exilu v letech 1816 až 1839. V druhé polovině 19. století bylo hlášeno několik dalších pozorování a incidentů. V roce 1899 měl okřídený had po několik nocí poletovat a rušit obyvatele svým řevem ve Spring Valley. Nejvýznamnějším obdobím v mýtu ďábla z Jersey je 16. až 23. ledna 1909, kdy byl zaznamenán jeho výskyt ve více než 30 sídlech napříč údolím řeky Delaware. Během tohoto týdne byl údajně viděn až v Kanadě nebo v Kalifornii. Nejvíce pozorování bylo zaznamenáno ve čtvrtek 21. ledna, kdy mělo stvoření zaútočit na tramvaj ve městě Camden. Řidiči tramvají ve městech Trenton a New Brunswick se proto vyzbrojili. Chovatelé drůbeže hlásili v tomto období vysoké ztráty. Kuřata měla buď mizet, nebo byla nalezena mrtvá bez známek smrtelných ran a kolem kurníku byly nacházeny pouze stopy podkov. Poté, co hlášení o ďáblovi utichla, vypsala filadelfijská zoo odměnu 10 000 dolarů tomu, kdo by stvoření dopadl a předal. Během roku 1909 se poprvé objevil dnes vžitý název New Jersey Devil. Vyprávějí se u táborových ohňů a předávají se z generace na generaci. Městské legendy vyvolávají strach v srdcích a myslích dětí i dospělých. Jejich příběhy mají mnoho podob, ať už jsou to krvelačné noční bytosti, po pomstě toužící strašidla nebo zlověstné víly, pokaždé, když se vypráví, se šíří hrůza a strach. Pokud se vám video líbilo a chtěli byste mě podpořit, určitě nezapomeňte video sdílet, dát like a odběr. Pod videem také naleznete tlačítko díky, pomocí kterého můžete mou tvorbu podpořit i finančně. Díky moc. Uvidíme se u dalšího videa.